Za okamžik budete odbočovat vpravo. Odbočte vpravo. Za okamžik budete odbočovat vpravo. Odbočte vpravo. Pokračujte rovně a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Odbočte vpravo. Pokračujte rovně. Pokračujte rovně. Pokračujte rovně.
pokračujte rovně. Pokračujte rovně. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Za okamžik budete odbočovat vpravo. Odbočte vpravo. Thank you.
Výborně, nacházíte se v cíli.